Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 74, 15, 2, 12, 11, 66, 28, 52, 35, 5, 42, 16, 76, 78, 43, 41, 67, 39, 68 a číslo 23. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 8, 6, 3, 9 a 1. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.